Moderní a rychlá doba s neustále se rozšiřující výstavbou znamená, že člověk se čím dál víc dostává do konfliktu s přírodou. Skleněné plochy patří k největším problémům. Zrcadlící se fasády výškových budov, průhledné spojovací krčky, stěny zastávek nebo zábradlí jsou pro ptáky smrtící pastí. Každý rok se v Česku nárazem do skla zabije milion ptáků. Můžeme ptáky před nárazy efektivně chránit? Všeobecně rozšířený mýtus jedné siluety nemá žádný účinek. Ptáci nevnímají obrys dravce jako hrozbu. Siluetu berou jen jako překážku, kterou chtějí obletět a narazí tak do prosklené plochy. Tento problém má ale řešení. Jsou funkční, elegantní a často i designově zajímavá. Teď jsme v městském parku, prostředí, kde je ptáků opravdu hodně, a proto je to taky jeden z těch rizikových prvků. Jakmile máme větší množství zeleně a máme tam budovu nebo nějakou stavbu s prosklenými částmi, kde se zrcadlí nebo je průhledový problém, tak je to ten rizikový faktor, který významně zvyšuje riziko kolizí ptáků. Tady natáčíme teď na podzim, což je období migrace, takže obecně ta podzimní období je největší problém a k nejvíc kolizím dochází většinou v podzimním období. Tady máme jednu z takových opravdu ukázkově hodně nebezpečných budov, a to je pavilon Flory A. To riziko je tady zvýšené hlavně kvůli tomu, nejen, že ta budova má velké množství těch nebezpečných skel, které mají nějaké zrcadlení, nějakou reflexi, případně mají ty průhledové části hlavně v rozích, ale to riziko je znásobené hlavně tou pozicí té budovy v terénu. Takže tím, že se pohybujeme teď přímo v městském parku, tak na takovém místě prostě těch kolizí může být opravdu velké množství, jako třeba tady na té budově, kde nejpatrnější jsou kolize hlavně holubů hřivnáčů, kteří potom nárazu opravdu nechávají velmi výraznou stopu, ale samozřejmě tady dochází k nárazům i u mnoha dalších menších druhů ptáků. Dalším takovým nebezpečným prvkem ve městech skleněným jsou prosklená zábradlí, která jsou bohužel velmi často používaná jak kolem obytných domů, tak hlavně třeba na zastávkách. Tady navíc je to ještě zdůrazněné tím, že některé jsou takhle průchozí, protože je tady nástupní ostrůvek. Takže v kombinaci s parkem, který je hned vedle, je tohle velmi nebezpečný prvek. Tak tady máme další typ budovy, která je taková klasicky nebezpečná pro nárazy ptáků, a to je nějaké obchodní centrum, nějaký větší obchodák. Ale v tomhle případě je pojatá docela zajímavým způsobem, ačkoliv je prosklená, tak je tady použitá kombinace hodně dělených těch skel a hodně toho, že jsou využity barevná skla, je to vlastně rozdělená ta fasáda barevnými skly. A zrovna tenhle ten konkrétní obchodní dům v centru Olomouce je z hlediska nárazu ptáků prakticky bezproblémový. Navíc i přesto, že je umístěný v terénu v velmi nebezpečném místě, v podstatě mezi řekami, mezi vodou, kde tady je koridor migrační, tak přesto je to provedení té fasády dělané tak, že z hlediska ptáků nepředstavuje velké riziko. Klasická administrativní budova. V podstatě toho nejnebezpečnějšího typu, kdy máme ostré rohy, zrcadlící fasády. Navíc je tady problém i z těch průhledových stran. Pozice v terénu je naprosto šílená, protože je to přímo na břehu řeky, přímo v linii zeleně. V podstatě nejnebezpečnější možná kombinace. A zrovna kvůli tomu, v jakém jsme místě, na jaké jsme pozici, tak tady třeba nejčastější obětí tady téhle budovy jsou zrovna třeba ledňáčci, případně koní pasy a další tady ti vodní ptáci. Prakticky ledňáčci v tomhle úseku Moravy už teď neexistují, protože v podstatě celou tu populaci tahle budova úspěšně zlikvidovala. Nám do záchranné stanice hlavního města Prahy se ročně dostane kolem 5000 živočichů, z toho jsou vlastně 2/3 ptáci. Tak když bych brala ty zranění, tak z těch 5000 živočichů je zhruba 3000 ptáků, z toho zhruba polovina jsou zraněny živočichové, a z těch zraněných živočichů je většina
vlastně zraněných jako po nárazech do proskených ploch. Takže kdybych to odhadla ty čísla, tak minimálně 1000 ptáků ročně se k nám dostane po nárazech do proskených ploch. Z těch zhruba 1000 ptáků, co se k nám dostane po zranění po nárazech, tak se podaří vypustit zpátky do přírody asi polovina. Po nárazu do skla většinou vypadá, jakoby, že je omráčený. Často nám třeba lidé říkají, že spí. A je to vlastně většinou proto, že nejčastěji mají otřes mozku ty ptáci. Takže většinou ty ptáky někde prostě sedí schoulený, přivřený oči typicky a nereaguje. Není jako schopen prostě odletět, není schopen se orientovat. Jo, když vlastně se k nám dostanou, tak dostanou léky, vlastně většinou proti otoku mozku. A pokud nemají jiné zranění, tak opravdu většinou to otázka pár dní a můžou zpátky do přírody. Ale bohužel často jsou zraněni vážněji a pak je to na díl, protože můžou mít i zlomený křídla a to pak trvá třeba minimálně 3 týdny, než se vypustí zpátky do přírody. A někdy mají třeba jakoby poruchu motoriky vlastně po jakoby důsledku toho vlastně jakoby úrazu mozku a to může trvat klidně i měsíce. Tak tady vlastně aktuálně máme přesně pacienta, který vlastně se sem dostal po nárazu do skla, je to typicky strakapout. A je i vidět, že je opravdu omráčený, že normálně přivírá oči, normálně by vlastně strakapout, kdybych takhle otevřela, tak vyletí a je pryč. A je vidět, že on prostě přivírá oči, je takový spavej, to je bohužel jako typický znak, takže určitě utrpěl jako úraz do hlavy tím nárazem. No těch období je víc. Určitě je to období migrace, to znamená na jaře a na podzim, kdy vlastně ptáci odlítají nebo přijítají k nám a to se často týká jako specifických druhů. A pak je to i v době třeba mláďat, kdy vlastně jednak ty rodiče mají napilno a hodně prostě lítají a jednak samozřejmě pak ta mláďata, když jsou vyvedená, tak ještě jsou prostě nešikovní a tolik si nevšímají, takže nejčastěji, jako obecně bych řekla, že to jsou pěvci a spíš menší pěvci. U těch tažných to jsou třeba králíčci, síkory, babky a prostě tyhle ty tažné druhy. A pak jsou to určitě třeba i kosy. A určitě jsou to i strakapoudi, u těch je to velmi častý. A pak ještě z těch tažných druhů bych jmenovala třeba sluky, který taky pravidelně, když je tak, tak vždycky máme týden sluk. Pokud najdete ptáka, který je očividně zraněný po nárazu, to znamená, je prostě apatický, sedí, nereaguje, tak je potřeba ho dát do krabice, vzít ho do tepla do bytu, do té krabice mu dát maximálně nějaký suchý hadřík, ale žádnou vodu, žádné jídlo, protože to zvíře je vlastně otřesený a není schopný reagovat. A ideálně zavolat záchrannou stanici a ta se vlastně s vámi potom domluví. Většinou třeba my to děláme tak, že se domluvíme s lidmi, aby počkali hodinu, dvě, jestli se ten pták zpamatuje, pokud pak je očividně v pořádku, schopen odletět, tak může odletět a nemusí vůbec do záchranné stanice, ale pokud po těch 1 až 2 hodinách není v pořádku, tak potom je potřeba ho dát do záchranné stanice, protože už potřebuje nějakou větší péči. A vlastně úplně jakoby důležitý je to hlavně, aby to zvíře bylo v bezpečí, takže není třeba dobré ho dát jenom na strom. To někdy lidé dělají, že si řeknou, tak vysadím ho na strom, tam mu bude líp, ale ten pták opravdu není schopen se bránit v tu chvíli, takže pak přijde třeba kočka nebo tak, takže je potřeba opravdu ho zajistit, dát do bezpečí a počkat, jestli se zpamatuje. Teď jsme na takové klasické jedné z budov, kde bývá problém s nárazy ptáků do skleněných ploch a mají tady jeden prvek, který je velmi nebezpečný a to je prosklená tahle ta část, která je nadzemní. Je to v podstatě takový, dalo by se říct, spojovací krček, který je velmi častý. No a právě na tomhle místě budeme teďka zkoušet instalovat jeden z typů zabezpečení tady těchto skel. A je to typ zabezpečení, který se označuje jako akopian, případně se někdy označuje jako bird saver nebo wind curtain. A je založený na tom, že se před to sklo instaluje vlastně takovýhle závěs s vodícím lankem, na kterým jsou volně spuštěné tenčí lanka, která vytváří takový závěs, který je před tím sklem, proto aby jsme eliminovali zrcadlení, které v tomhle případě je hlavní problém. A zároveň to působí proti tomu druhému efektu, to znamená tomu, že je vidět volný průlet. Takže my teďka se budeme snažit eliminovat jak zrcadlení z vnější strany, protože tu záclonu budeme pak instalovat z vnější strany, tak vlastně ten průletový koridor, který tady je taky problém, protože jak jde vidět podle některých těch otisků, tak zhruba polovina těch nárazů je zevnitř, polovina zvnějšku, protože ti ptáci se snaží proletovat.
co budeme potřebovat k instalaci takového akopianu. Tady máme výhodu v tom, že ta konstrukce je kovová, takže aby jsme ji nemuseli navrtávat a nemuseli instalovat nějaké prvky složitě, tak využijeme silnější neodymové magnety. K magnetu ještě máme očko. Díky tomu vlastně můžeme ten magnet využít jako držák toho celého závěsného systému. Takže našroubujeme metrické očko a magnetek využijeme jako držák. Dalším prvkem akopianu toho závěsu je potom tady to vodící lanko, které je ze silnějšího parakordu. My máme tady 3 mm parakord. Parakord je ideální materiál v tom, že je stavěný na venkovní podmínky. No a na něm v 10 cm rozestupech pravidelných budeme přidělávat takováhle tenčí parakordová lanka. Obecně výhoda tady tohohle zase opatření, nedá se říct, jestli je lepší, horší, je prostě jinačí než třeba použití polepu, je to další z možností, na některých budovách je použitelný, na některých není, ale další, jako velkou výhodou toho je, že to je v podstatě velmi jednoduše aplikovatelná věc, kterou svede prakticky každý člověk takhle zabezpečit nějaké dostupné plochy. Samozřejmě nesmí to být zase obrovská budova administrativní, která má třeba 30 metrů výšky, ale nějaké francouzské okna, nějakou zahradu zimní na vlastní zahradě takhle v podstatě zvládne zabezpečit každý člověk. A třeba to, co ten systém, který používáme tady my teď, nebo jak ho máme tady nachystaný, tak cena materiálu za zabezpečení vlastně dvou takovýchhle oken, které mají, dejme tomu, 2x1 metr plus minus, vychází někde kolem 300 korun, to znamená, dostáváme se na cenu někde pod 100 korun na metr čtvereční, což je poměrně velmi laciné i oproti některým typům třeba těch polepů, speciálně těch komerčních polepů, protože ty jsou poměrně hodně drahé. Takže teďka jsme před zoologickou zahradou v Olomouci na Svatém Kopečku a půjdeme se podívat na další typy nebezpečných skleněných ploch, které tady jsou a obecně ve všech zoologických zahradách, protože tady je princip toho, aby lidé se koukali na zvířátka, takže je tady spousta průhledových, ale i reflexních ploch a podíváme se, jakým způsobem tuhle problematiku řeší tady. Tady v zoo Olomouce snažíme v podstatě přežít siluety dravců, i když jsem tam samozřejmě na některých sklech, tady ještě uvidíte, nahrazovat něčím v podstatě výraznými a zároveň taky atraktivními polepy, které třeba naše návštěvníky můžou, řekněme, vtáhnout do toho děje. Takže tady za mnou se teď nachází vlastně expozice levhartů manžuských, kde jsme se teda snažili vlastně v loňském roce vytvořit takový polep, který v podstatě koresponduje s obyvateli toho pavilonu, takže tady můžou návštěvníci vidět jednak samozřejmě charakteristický typ biotopu, znázorněný právě tou fólí, která je na těch sklech umístěna, a nebo třeba siluety i těch samotných zvířat. Takže i takovou jako neotřelou formou se dá třeba pojmout, řekněme, zabezpečení těch skleněných ploch před tím, aby ti drobně žijící pěvci, kteří tady třeba žijí, nebo jiní ptáci, do těch skel v podstatě naráželi. A tady to prostě, tady toho bylo úplně nejvíc. No to sice jako je malé sklo, nic moc, ale tím, jak je to prostě ze všech stran a je to prostě spojnice mezi tím lesem a tím, kde lítají nízko a do toho bouchnou. To je taky to zrovna ideální tyhle možnost. Tyhle místa bys taky byl schopen zabezpečit třeba polopropustnou folii, aby ti to pustilo světlo, ale zároveň jakoby no, pro to zvíře to vypadalo zdánlivě jako prostě neprostupná bariéra. No. Že my třeba ty polopropustné folie máme na terárku, tam na okně, jak tam prosvítá tam vlastně ten pohled přes tu krajinu. Ano, a vypadá to hrozně pěkně jako nakonec. Je to pěkný. To je takový efektní. Tak, my v zoologické zahradě jsme si samozřejmě vědomi toho, že je tady celá řada zatím nezajištěných ploch. I tyto plochy máme samozřejmě zájem nějakým způsobem vyřešit. My se tady společně teď nacházíme u jedné z těch, která není úplně z těch nejrizikovějších, ale i třeba tuto do budoucna nějakým způsobem zajistíme a třeba vytvoříme nějaké zase návštěvnicky zajímavé polepy.
vadilo nám, že nám ptáci narážili do skel a proto jsme koupili UV samolepky, které jsme nahusto nalepili na okna. Ale bohužel v zimě, protože na skla dopadlo světlo z jiného úhlu, tyto samolepky nefungovaly. Tatínek našel nový způsob, který byl hodně lepší a ptáci tam už nenaráželi. Ty tojutové provazy jsme přepevnili s tatínkem na rám okna. Provazy jsme umístili daleko od sebe tak, aby je ptáci vnímali jako překážku a nenaráželi do okna. Jsme rádi, že tam ptáci nenalítávají a že to hodně dobře funguje. Víme totiž, že tento problém je v celosvětovém měřítku a ročně umírají touto příčinou miliony ptáků. Dlouhodobým úsilím České společnosti ornitologické a jejich příznivců se daří řešit problematické plochy a dalším předcházet už ve fázi projektování staveb. Skvělým příkladem jsou zastávky MHD. Díky dobrovolníkům se podařilo zabezpečit již stovky nebezpečných zastávek po celém Česku. Některá města přistupují k problému systémově a nově vznikající zastávky jsou pro ptáky bezpečné. Příkladem je hlavní město Praha. Díky podnětu ČSO se podmínka bezpečnosti pro ptáky zařadila do výběrového řízení na design nových zastávek MHD. Významným krokem k městům bezpečným pro ptáky je nový dokument, který vznikl ze spolupráce ČSO a Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky. Slouží jako ucelený podklad doporučení pro kontrolu i zadávání projektů nových staveb. Řešení tedy máme, zbývá ho jen použít. Vše ale záleží na nás, na lidech.